příležitosti bych rád napolil pozval Markétku. Tak si. Počet krám. Tady je, na pleštění. Na Paríži je, tak toto jsme jí vybrali, aby pouštěla tu naši desku. Tak, můžeme jít na to? No tak já samozřejmě chci popřát Paríži, aby jim to dobře hrálo. Já myslím, že se říká na takových křestech. Poprosím, aby se to ještě chvilku s váma setrvalo a trošku zaplažili, OK? Yeah!